Z pódia Velkého sálu Městského kulturního střediska zazněly operní melodie. Posluchačům je představil jeden z nejvýraznějších talentů mladé generace Jan Hnyk. Absolvent Pražské konzervatoře navštívil Tišnov ve středu 11. března. Vítěz několika českých i mezinárodních pěveckých soutěží Jan Hnyk si pro tišnovské posluchače připravil operní árie a písně především z období romantismu. Vzhledem k tomu, že jsem teď velmi vytížený prací v divadle, takže nemám moc času připravovat další koncertní repertoáry, takže většinou takhle všecko, co jsem pozbíral za dobu mýho nějakého pěveckého fungování, tak se většinou snažím vybrat pro lidi takový nejpoutavější kousky. I když s mým hlasovým oborem, což je vysoký lyrický bas, tak ten repertoár je poměrně úzký, protože ta nálada těch věcí, jak písní, tak árií, je převážně melancholická nebo spíše smutná, takže se snažím vybírat i, řekněme, komičtější části. Během koncertu zazněly skladby France Schuberta, Ference Lista či Ludvika van Beethovena. Samotný úvod patřil biblickým písním od Antonína Dvořáka. Já si vzpomínám, jak jsem na ní přišel, to dostal se mi do ruky záznam Eduarda Hakena z jeho posledního koncertu, kdy právě zpíval celé biblické písně v klášteře na Zbraslavi. Už byl starý, už mu to nešlo tolik jako dřív, ale stejně to byl takový zážitek, on jak byl velice duchovně založený a velice to prožíval ty písně. Tak to ve mně zanechalo takovou stopu, že jsem se to musel hned naučit a od té doby tato píseň vlastně je, dá se říct, na každém mém koncertu. Zpěváka doprovázel klavírista Ahmad Hedar, který vyplnil přestávky několika instrumentálními skladbami. Jan Hnyk patří k oceňovaným mladým operním talentům. Vedle koncertní činnosti vystupuje na několika českých divadelních scénách.